Narodil se v roce 1943 v Čáslavi a vyrůstal v blízké vesnici Dolní Bučice. Údajně již v 5 letech bylo jeho snem stát se hercem. A proto prý po večerech utíkal z domova na zkoušky ochotnického divadelního souboru v Dolních Bučicích, i přes zásadní nesouhlas svého otce, který chtěl, aby se jeho syn stal inženýrem. Si o pár let později u těchto ochotníků zahrál několik drobných rolí. Nejprve vystudoval Čáslavské reálné gymnázium. A poté, co se dvakrát za sebou neúspěšně pokusil o přijetí na Pražskou damu, v mezidobí pracoval jako kulisák v Kolínském divadle. Složil na poprvé přijímací zkoušky na Brněnskou jamu. Již během studia vystupoval v prvních profesionálních úlohách. V malých rolích na scéně tehdejšího Brněnského státního divadla hrál například v Dýronmatově, Herkulovi a Augiášově Chlévě 8, poslance, v Brechtově Matce Kuráži a jejich dětech Písaře z Čech. A také dostal roli Havlíka v Tylově Janu Husovi. V průběhu studií se oženil a jeho ženě se narodilo první dítě. Studium na jamu završil v roce 1966. V té době byla jeho manželka podruhé v jiném stavu. Absolventským představením Skleněný zvěřinec dramatika Tennessee Williamse v režii Aloise Heidi, v němž stvárnil roli Toma Wingfielda, nabídku stát se jedním z prvních herců tehdy vznikajícího brněnského divadla na provázku z rodinných důvodů odmítl, s angažmá nebyl spojen stabilní příjem, a nastoupil do Slováckého divadla v Uherském Hradišti. Od tehdejšího ředitele divadla na provázku Petra Šrhaufera si díky tomu vysloužil přezdívku Zrádce věci divadelní. V Uherském Hradišti se trval do roku 1969. V komedii Plné omylů zde sehrál první ze svých četných shakespearovských postav a vystoupil zde také v první velké roli Kristiána v Cyránovi z Bergracu. V roce 1969 přijal angažmá v ostravském divadle Petra Bezruče a po 4 sezónách přestoupil do tamního státního divadla, kde strávil následujících 9 let, 1972 až 1980, a kde stvárnil řadu zásadních rolí, včetně Cyrána či Hamleta. Setkal se zde i s hereckými kolegy, kteří ho provázeli v další herecké kariéře, pařili k ním například Jan Kačer, Radim Koval, Jitka Smutná nebo Tomáš Štepfr. Poté, co Jan Kačer po velkém úspěchu ostravské inscenace Rváči obdržel v roce 1979 nabídku režírovat v pražském divadle E.F. Buriana, odvedl sebou do tohoto angažmá i Jana Vlasáka. Ten zde však setrval jedinou sezónu 1981-80. A v roce 1981 odešel do státního divadla Brno, kde byla jeho první rolí titulní postava v Shakespeareově a Selovi. Režisér Alois Heida mu od počátku věnoval důvěru a obsadil ho do hlavních rolí v různých hrách. Jan Vlasák díky tomu stvárnil například Salieriho v Amadeovi, Mánka v Gazdině Robě, profesora Higginse či Franska v Mariše. V roce 1984 Jan Vlasák získal angažmá v Praze, konkrétně v realistickém divadle Zdeňka Nejedlého. Jeho první rolí, již zde stvárnil, se stal Iago v Aselovi. Následujících 15 let vystoupil na scéně tohoto divadla v řadě úloh. Hrál například Klarina v představení Život je sen, Kandida, či Šaška Feste ve Večeru tří královém. Na přelomu let 1988-89 její režisér František Derfler přizval ke spolupráci v rámci tehdy vzniklého bytového divadla U stolu na hře, scénickém čtení filozofických esejů významného českého myslitele Josefa Šafaříka. Průkaz totožnosti, dne 17. listopadu 1989 se zúčastnil demonstrace a během následných dnů jezdil na venkov, kde promlouval k odborářům a dělníkům. Do aktivní politiky ovšem nikdy nevstoupil a pokračoval dál ve své herecké kariéře. V roce 1990 přijal nabídku angažmá v Pražském národním divadle, kde se trval do roku 2000. Zde alespoň zpočátku účinkoval v několika významných rolích, stvárnil například Jana Marhoula, Charlese ve Smrti obchodního cestujícího či Písania v Cymbelínovi. V době angažmá v Národním divadle se podílel i na jiných projektech.
Účinkoval v literárních večerech pořádaných Lirou Pragensis. Vystupoval v inscenacích A studia Rubín, divadla v Řeznické či v divadle Ta Fantastika. V roce 1997 se zúčastnil mezinárodního projektu s divadlem Black Box Praha, pro které v angličtině nazkoušel roli v dramatu Translations Briana Friela. Od poloviny 90. let do roku 2005 také působil jako pedagog na Voš herecké v Praze Michly. A to vždy po 3 roky ve dvojici s nějakou hereckou kolegyní, Marii Málkovou, Lenkou Trmíkovou a Jitkou Smutnou. Po odchodu z Národního divadla přijal na krátkou dobu angažmá v divadle Rokoko, kde například stvárnil postavu Willyho Lomana ve Smrti obchodního cestujícího. Souběžně hrál i v jiných divadlech a projektech, například v divadle v Řeznické účinkoval v Ioneskově hře Král umírá a v Jerryho Králi Ubu. S Jaroslavem Duškem účinkoval opakovaně v rámci letních shakespearovských slavností či ve Smíchovském Žvandově divadle. V roce 2004 odešel z Rokoka na volnou nohu, ale v roce 2006 nastoupil do městských divadel pražských, kde působí dodnes. I v tomto angažmá stvárnil řadu velkých rolí, například Arganta ve Skapinových šibalstvích, Knoflíkáře v Perugintovi, Tatínka ve Zlatých úhořích či titulní úlohu v Králi Lírovi. Účinkoval v řadě televizních inscenací a seriálů. Tři králové, PF 77, Hodina tance a lásky, Ordinace v růžové zahradě, Cesty domů, Cukrárna, Cirkus Bukovsky, První republika, a filmů, Výchova dívek v Čechách, Milenci a vrazi, Vratné lahve, Bátory. Příležitostně spolupracuje se zahraničními produkcemi. Filmy Duna, Hostel, po mnoho let pracuje v rozhlase a v dabingu.